Tomáš mi poradil u vodopádu letět normálně podél hřebene, ale s dnešním směrem větru to fakt nejde. Jdu dolů jako šutr, musím vyletět před žebro jako obvykle. Cestou na jich mi to jednou klapé a otočí mě to proti svahu, kterého jsem docela blízko. Naštěstí nespanikařím a nejprve odlétám od svahu, pak teprve řeším kravatku, která se udělala. Cestou na sever fouká silný protivítr. V kritickém místě, kterým se potřebuji protlačit, letím na plném speedu jen 12 km hodině a ve volném prostoru rychlost na plném málo kdy přesáhne 30. Nejprve se mi daří držet dobrou výšku, ale nakonec prohníju dolů do údolí. Tam je to sice místy v závětří, takže to trochu letí, ale nahoru se škrábe těžko. Jsou kumuly, takže ty docela pomáhají. Když skončila hrana, tak se mi chvíli dařilo letět horem, vlastně točit trojkový stoupáky a přeskakovat mezi mrakama. To myslím, že postupovalo docela rychle. Pak jsem ale prohnil do údolí, kde sice to je trošku asi chvílema schovaný závětří, takže to chvílema trochu letí, ale zase tam vůbec nejsou žádný stoupáky, takže když se člověk chce vyzvedat, tak to strašně trvá. Takže teď jsem zase nabral nějakou vejšku, chtěl bych si ji udržet, ale není to lehký s tím protivětrem. No. Pořád musím letět na plném speedu, hodně ztrácím vejšku a než doletím k dalšímu mraku, tak jsem zase prohnilej. Uvidím. No. Blížím se k otočňáku 200 km, zkusím to natáhnout kousek za něj. Včera jsem to taky natáhnul, ale málem jsem tam vyhnil, tak zkusím dneska jinou stopu a uvidím, jak to půjde. Na 200 km otočňáku jsem ve stejný čas jako včera, když jsem startoval dřív a letěl chytřej. Ale pokračuji podle hřebene, který tu má přes 3200 metrů a je bohužel komplet zastíněný. Proto se musím začít vracet. U svahu se modlím aspoň za nějakou desetinku jako včera a vlítám do integrované sedmičky prakticky od podlahy. Nejsilnější stoupák, v jaké jsem kdy byl. Integrovaná sedmička, ty pičo! Na dva stoupáky jsem zpátky u horní hrany, ale potřeboval bych ještě jeden, abych se k ní vyzvedl. Je to bohužel taky komplet zastíněné, takže ho nenacházím. Ty vole, tady taky nic není. Tak to jsme v prdeli. Jsme v úplný prdeli, ty vole. Pouštím točit ještě závrtnou termiku a naberu asi 50 metrů, ale hned je zase ztratím. Přistávám dole v údolí, kilometr pod startem.